kde se to tady vzalo? No, z nemilovaného kachňátka je pěkná a chytrá doktorka. Se to krásně poslou. A z kachně to je přece zase vždycky jenom kachna, ne? Pěkně oplácaná na týhle fotce, řekl. No, děsně. Stejně vypadá to jako nádherná dovolená, co kolem toho bylo nervu. Co neděláme? Já se vždycky musím nějak přizpůsobovat. Ale kachničko, víš dobře, že to jinak nešlo. Člověk si má pamatovat jenom to hezké a toho bylo hodně. A ještě bude. Já si dneska nedám zkazit radost. Víš, co je tohle za kousek? Šlikovský tolar. Stejně ti tohle konička závidím. Co lidi ho musel mít v ruce? Jak je starý? Tak tenhle tolar začal razit páni Šlikové v Jáchymově v roce 1519. Razil se potom ještě dlouho. Vidíš, tady je český lev. A tady znak Šliků a obraz svatého Jáchyma. Tohle vlastně musíš vidět do každé mince. I krále, který panuje. Co si za to lidi mohli tehdy koupit? No tak o kupní hodnotu minci v době, kdy se používali, já se nezajímám. Ale jsou takový sběratelé. Pro mě je důležité, jakou má hodnotu dneska, víš? Ale stejně bych chtěla vědět, jestli za to mohli dostat pecen chleba nebo krávu. Tak něco mezi tím. Ale to se dá zjistit, kdyby si to chtěla vědět. Ale víš, za kolik jsem ho koupil? O tom přeci já nemůžu mít ani ponětí. Chtěli za něj 1200 a mně se to podařilo usmluvat na 8. Tak tohle já neumím. Někde mám na sebe vztek, mě by asi každý okrop. A to by ses naučila. A víš, jakou má doopravdy hodnotu? To říkám, že nemám ani ponětí. Tak hádej. No řekni. Tak když chtěli 1200, tak asi těch 12. A-a. Tak co já vím, tak trochu nadsadili. No. 1000 korun. 6000. A co to bylo za lidi? Já to nevím, já jsem tam měl na inzerát jako starý manželé. A byli bohatí? Jako jestli měli spoustu věcí v bytě a tak? Ale kde pak, takový kutlok s odřenou kredenci. Asi to po někom měli a netušili, o co jde. Tak to si jim ale mohl dát víc. No dovol, to je přece princip, to dělá každý sběratel. Já jim dám víc a začnu uvažovat proč a vyfoukne mi to někdo jiný, to dá rozumné. Tak to si aspoň nemusel smlouvat, to je zprostěrna. Měl byste tohle zapotřebí? Já asi ne, ale Markétka a její noví rodiče taky. No víte nejlíp, jak zoufale někoho potřebovala. Oni taky nebyli případ, se kterým se tady setkáváme běžně. Podle pořadníků by přišli na řadu bůhví kdy. K tomu přičtěte, že Markétka je cikánská holčička, kdepak. To by normální cestou dobře nedopadlo. Myslel jsem na to moc a moc, zkoumal jsem to ze všech stran. Pro mě je důležité, že to dobře dopadlo. Markétka má rodiče, kteří mají rádi. Ale to já vím. Jenomže vy jste pomohl třem lidem a kdo teď pomůže vám? A to nechci myslet na to, kdo sem teď nastoupí. No co? Lékař s příslušnou kvalifikací. Jo. Jaký bude, to uvidíte. Já se přece vrátím. A co když ne? Budou to přece ještě vyšetřovat. Když člověk poruší předpisy, musí počítat s následky. Věděl jsem od začátku, co riskuju, nebudu teď přece nad sebou lomit rukama. Mám přesně, co mi patří. Ale ne, nemáte. Taková špinavost podezřívat vás, zrovna vás, že jste Markétku dal někomu za peníze. Prodal. Že jim není hamba na to vůbec pomyslet. Lidi nejsou zvyklí, že někdo někomu pomůže jen tak, pro nic za nic. Když jde o lidi, kteří svou práci berou zodpovědně, tak to dokonce vyšetřit musí.
No to víte, že mi takové podezření nelichotí, ale jejich povinnost to je, nedá se nic dělat. Taková energická, důkladná osoba, jako jste vy, kdybyste mě neznala. Saďte se, že byste si to podezření připustila taky. Ale pane... No, jak byste to koukala vyšetřit, kdybyste byla na jejich místě, hm? No, možná, že máte pravdu, ale... Jenom, aby vás někdo ze vzteku nechtěl do něčeho namočit. Ale paní Karásková, to už jsou opravdu fantazie. To by mě musel mít do čeho máčet, ne? Pane primáři, co vy jste to za člověka? No ale, co bych povídala? Podívejme. Tak já jsem zamluvil stůl, aby nás nezaskočila nějaká náhodička. A madam Župánku si rovná knihy. No jo, to jo. Leto nakonec může počkat. Já se oblíknu. No kvůli mě nemusíš. Jestli chceš jít radši v Županu, no tak klidně. Garantuju ti, že by si toho stejně nikdo ani nevšiml. Ale já se převlíknu kvůli tobě. To chválím. Co? To vyřazování těch knih, vidím, že si konečně dostala rozum. Já přece rozum nikdy dostat nemůžu. No naštěstí. Ale že vyhazuješ ven tu dětskou psychiatrii, to mě přece jenom těší. Jak bych mohla? To totiž... To má jiný důvod. A jaký pro pána? Zkrátka jiný. To si můžeme říct po večeři. Já bych to radši slyšel hned. Při večeři se můžeme bavit o legračnějších nebo rozumnějších věcech, kdyby bylo podle mého. No úplně opačný. A co to znamená? Přijdeme pozdě. Ale neboj, já se vším počítám. I s tím, že krásná žena se může oblékat poněkud dlouho. Zvlášť, když ji pozve na večeři milovaný muž. A co tomu říká? Milovaný muž? Perfektní. A jak je to s tímhle? Tak už pojď, najíme se. Dáme si trošku vína a já ti pak vyložím svůj smělý plán. Ne, já to chci slyšet teď. No nechci mi dotrávenou večeři. Aha, tak to je pravda. Tak často zase na večeři nechodíme, že? A dnes večeříme za peníze usmlouvané na penzistech a v čase vyšetřeném Bůh ví na čem. Tak když to chceš teda slyšet, rozhodla jsem se, že to místo vezmu. A ty knihy si beru sebou. Já blbec. A co já jsem se nastaral, abych tě dostal na velkou kliniku, kde se můžeš něčemu naučit? Tehdy jsi říkal, že na dětskou to tak těžké není. Já jsem řekl, že je to snazší než na chirurgii. A k nám bych tě byl taky dostal. A od začátku jsem tě mohl něčemu naučit. Jenomže to bylo odehřívat ta tvoje pitomá uměněnost. Hedviko, já jsem ti řekl mnohokrát, co můžeš a co nemůžeš. Snažil jsem se tě radit, neposlechla jsi mě. Tebe pálí už i dobré místo na velké klinice? A nepálí. Ale tady se můžu víc naučit, to prostředí mě zajímá. Já si svádím k vychování. Ale nemůžeš mi pořád organizovat život. Já už od studií vím, že tu dětskou psychiatrii dělat chci. Chci, mě to prostředí zajímá, basta. Hedviko, při tvém talentu můžeš úspěšně dělat kde co. Jenom právě tu dětskou psychiatrii, ne? Věř mi. A navíc, uvědom si, že tohle pole u nás ovládli psychologové. Já můžu být výjimka. Jo, výjimka. Výjimka, která se dá zahrabat na zapadákově. Štěstí nemusí klést jen na klinikách velkých měst. Ty si o tom myslíš svoje, já mám na to jiný názor. Uvažuj trochu, prosím tě. Teď ani nevíš, do čeho jdeš.
Je tam hezká krajina, mám kde bydlet, to stačí. Je to stačí, jo? A co já? No tohle všechno jsme přece už dávno probrali. No já jsem myslel, že jsi to pochopil. To jsi probral ty. Já v tom hrála jen roli toho blázna, za kterýho musí rozhodovat někdo jiný. Co pak za mnou nemůžeš jezdit? Nebo já sem, budeme si vzácnější. No tak děkuju ti pěkně. A nevíš, kde vezmu na takové výlety čas? Tak je to. Nejprve tvoje pohodlíčko a pak teprve to, co já chci dělat. Mluvíš jako pitomec. Tenhle nápad půl z hlavy, nebo... Nebo co? No můžeš třikrát hádat. No prostě mě neuvidíš, no. Neuvidím. Ty mluvíš jako hysterická ženská. Tak abys věděl, tady mě uvolnili a já jsem to místo už vzala. Já blbec. A co já jsem se nastaral, abys nemusela na venkov? Mám přece po atestaci, můžu si dělat, co chci. Co je to za logiku? To je uvažování husy. Všechno je logika husy, co není podle tebe. Přece za mnou můžeš jezdit, jsi přece pánem svého času, nebo ne? Jak toho? Nejsem. Mám své povinnosti. A ty si to musíš laskavě uvědomit. Musím. I když ne laskavě. A v zapadákově si to uvědomovat nebudu muset. To je taky výhoda. Tebe asi nikdy nenapadlo, že mi už ledacos začíná lézt na nervy. Tak ne. Tyhle hádky já nesnesu. Máš na to celý večer, abys vzala rozum do hrsti a pustila tu blbost hlavy. Já tě na kolenou prosit nebudu. Jirko! Ano. Dobrý den. A doktorka Černá, že? Ano. Já jsem Komárek, dobrý den. Černá. Prosím, dovolíte? Děkuji. Tak, vítám vás u nás. Ale jak asi víte, jde jenom o takové střídání stráží. Cigaretu? Ale já jsem sváteční kuřák. Já taky, ale no tak pro teď. Přicházíte s tak dobrým doporučením, že jsem se rozjařil, uklidnil a zároveň jsem dostal strach, aby vám to tady nepřipadalo nezajímavé. Jde vlastně o zdravé děti. Ale to já vím, to nevadí. Naopak. Chci se v budoucnu věnovat dětské psychiatrii. No výborně, to je zajímavé. Jenomže tady budete muset za mé nepřítomnosti řešit i různé administrativní otázky, bohužel. To mě taky napadlo, na to moc nejsem. Oni mi to řekli až v poslední chvíli. Taky si dělám starosti, jak na mě bude reagovat personál. Ale ne, toho se nebojte, personál je tady výborný. Je tady schopná, zkušená vrchní sestra, může vám na začátku hodně pomoct. Víte, mě to mrzí, že ten začátek máte takhle stížený, ale měli jsme dávno zažádáno o dalšího lékaře, ústav se má rozšiřovat a zrovna to muselo vyjít do téhle situace. Jistě víte, že na ty 3 měsíce neodcházím z vlastní vůle. Něco jsem slyšela. No, ještě uslyšíte, tady jsme na vesnici.
A vy tady vlastně máte dvě oddělení, že? Tak mi to řekli. No to pro vás snad nebude komplikace. Je tady kojenecké oddělení a k tomu dětský domov pro děti od 1 do 3 let. To ne, to mi připadá zajímavé. Spíš mě děsí ta administrativa. Ale co se dá dělat, skočila jsem do vody, tak musím plavat. No jistě, to zvládnete. Já se tady můžu zastavit a poradit vám, kdybyste něco potřebovala. No. Budete taky muset jednat s lidmi, kteří mají zažádáno o osvojení. Samozřejmě tyhle příklady pečlivě prozkoumává Národní výbor, ale já jsem těm budoucím rodičům hleděl, no, trošku jsem jim hleděl do soukromí, vědět něco víc než jenom materiální podmínky a tak. Ale to po vás ze začátku nikdo nemůže chtít. Já se někdy divím i sám sobě. Ale člověk by se asi neměl v tomhle prostředí podávat pocitu, že se snaží zvládat povodeň kyblíkem. To je právě jeden z důvodů, proč chci dělat tu psychiatrii. A víte to určitě, že se sem za ty 3 měsíce vrátíte? Co už člověk ví určitě? Měl bych. Když se nevrátím, můžete se stát primářkou vy, když budete chtít. Nikdo není nenahraditelný. Tak tuhle větu nesnáším. Kdyby se s ní člověk smířil, nezbývá mu, než při troše důsledností se z beznaděje oběsit. Co by to bylo za život? Nikdo není nenahraditelný. Každý člověk je něčím výjimečný. Vy jste tak mladá. Já? Mě už přece... Ale já vím, věkem taky, ale tohle mládí vám při troše štěstí může vydržet do 80. No nic, pojďme. Představím vás Miláčkovi, bábě Karáskové a provedu vás kolem. Jo, až budete prohlížet karty, tak u těch nejproblematičtějších jsem vám udělal poznámku. Nejhorší je na tom Lukáš Machl. Budu mu pomalu 3 roky a odmítám mluvit. Komunikovat vůbec. Tak, tohle je doktorka Černá, moje nástupkyně, a tohle je naše vrchní sestra Karásková. Pracuje tady skoro od založení ústavu. Těší mě. To se tak často nevidí, že? Bohužel, bohužel. Sestra Karásková bude vaším nejlepším pomocníkem, kdybyste cokoliv potřebovala. Doktorka Černá doteďka pracovala na klinice. Mm-hmm. No a já si myslím, že si paní doktorka dobře poradí i beze mě. Tady není tolik práce jako v nemocnici. Jste si tím jistá? No, jak se to vezme samozřejmě. Pan primář to má tady dobře zorganizované. I když máme méně pracovních sil, než je zapotřeby, ale to je všude stejná bolest. A já si myslím, že nám to přesto klape. Vždyť vy budete za 3 měsíce zpátky, to se toho tolik stát nemůže. No, já myslím, že se vrátím, ale do té doby je nutné, aby ostatní pokládali doktorku Černou za mou nástupkyni. Nikoho nemůže jeho práce těšit, když ho ostatní považují za nějakou chvilkovou náhražku. To je snad jasné, ne? Samozřejmě, pane primáři. Já jsem si jistý, že vy dvě si budete dobře rozumět. Jistě, že pane primáři. Já se budu snažit vrchní sestru zatěžovat co nejméně. Já věřím, že je skvělá. Ale na první pohled je jasné, že mi moc nevěří. Nebo nemá ráda ženský. Ale ne, to myslím ne. Její reakce pramení spíš z toho, spíš z pocitu, že mi ukřivdili. A ukřivdili? Ne, předpis je předpis. Podívejte se, máte právo vědět to tež, co Karásková. Zhruba je o to, že jsem ovlivnil pořadník jednoho dítěte na předadopční péči bez vědomí Národního výboru a oznámil jsem jim to až dodatečně, když už bylo jasné, že dítě rodné. Proč jste to udělal? To by bylo dlouhé povídání. Obrazně řečeno, zaskočil jsem osud. Ale kdepak. Chtěl jsem pomoct z citové krize 2 lidem, kterým příroda odepřela možnost mít děti. A šlo taky o to děvčátko, byla to cikánečka, v očích řady lidí je to pořád ještě handicap. Potřebovala až zoufale někoho mít. Já vím, že každé dítě potřebuje, ale v tomhle případě hrozila katastrofa. Vy ale máte odvahu. Ale kde pak odvahu, prosím vás.
Zjišťoval jsem si všecko možné, hrozně jsem váhal a trvalo mi to dost dlouho, než jsem se rozhodl. Na následky jsem přitom nemyslel, spíš na zodpovědnost, kterou na sebe beru. Víte, já sám jsem měl moc pěkné dětství a možná právě proto jsem si troufnul přeskočit pořadníky a porušit předpisy. Teď mi zbývá, než doufat, že jsem tím přestupkem leco zachránil. Já věřím, že zachránil. Přeřadili mě na 3 měsíce na jiné pracoviště a přijdu o prémie. No to není katastrofa, ale lidem se pořád nechce věřit, že jsem to udělal pro věc samotnou. Pořád nade mnou visí podezření, že jsem to udělal pro peníze. No, s tím se asi musí počítat. Venkovský primář si nemá hrát na osud, co? To je otázka, jestli má nebo nemá. Já bych řekla, že člověk někdy za osud zaskakovat musí, ne? No, možná. Ale lidem to připadá absurdní. Až na malé výjimky vás mají za hlupáka nebo za podvodníka. Chtěla bych vás požádat, abyste při přebalování a krmení nelitovali nemluvňata, že je matka nechce. Zkrátka nejednali s nimi jako s ubožátky. Osobnost člověka se formuje už v tomto období. Ovlivňuje ho všechno, co se kolem něho děje. A třeba to, že ho považujete za ubožátko, se s ním může táhnout celý život. Ale paní doktorko, to se někdy stane každé. Ale to já vím. Považujte to klidně za teorii, ale nač to riskovat? Jestli je chválíte nebo litujete, vyjde to na stejno. A řekněte to laskavě také kolegyním. Nechtěla jsem o to žádat sestru Karáskovou, mohlo by to působit jako výtka. Děkuji. Blázen. Bane, modrá punčocha. Bere to moc vědecky a to se mi nelíbí. Prosím tě, vědecky. Asi nedávno dostudovala. Bůh ví, jestli má atestaci. Vzali jsem narychla, teď na nás bude dělat chytrou. Holky, a třeba na tom něco je. Ale vypadá to, že má strach z Karáskové, ne že nás chce litovat. Ano? Prosím, posaďte se, paní vrchní. Prohlížím si tady kartu Lukáše, ale možná, že mi řeknete něco víc. Nezlobí, není neposlušný, ale prostě nemluví. Dokonce nemá rád, když na ně někdo sahá. Dovedete si představit tu svatou trpělivost při koupání, při oblékání. Chce všecko dělat sám. A jaký máte dojem z jeho matky? Vy osobně. Docela hezká, žádná špindíra. Muž ji emigroval a na Lukáška neplatí. Ona se tu objeví vždycky, když nemá nového galána. Naslibuje toho hory doli, ale skutek utek. Projevuje, jak se říká, zájem. A Lukáš se nedá dát do rodiny k osvojení. Přesně tak. A s matkou? S tou mluví? Ne. No teda pokud vím, ne. Stojí, kouká. To je pěkná matka. Nechala Lukáška samotného doma 24 hodin, tomu nebyl ještě ani rok, v zimě. Kdyby ho sousedka neslyšela plakat, tak to mohlo špatně dopadnout. Vyrazila si na výlet a kamna vyhasla. Pláče někdy? Jenom v noci. Málo kdy. Velmi tiše. Ahoj. My se neznáme. Ty jsi Lukáš a já jsem Hedvika. Myslela jsem, že se tě zeptám, jestli náhodou není tvůj medvěd nemocný. Ale asi není, to bys řekl.
Tak já vás nebudu zdržovat. Ahoj. No, no, no. To seš muskej? Nestydíš se takhle brečet? Porod normální, váha 60, délka 2,50. Krásnej kluk. Zdravotní stav matky? Spalničky a zánět středního ucha, její 18. A otec? Neudalé jméno. V 18 se nechal snadno přesvědčit, že je to pro ní výhodnější. Její rodiče? Docela slušné postavení. Asi vůbec netuší, že mají vnuka. Tak, Martine, půjdeš na jedničku. No jo, tady. To ví jenom tenhle papír. A my, že jsi na světě, člověče. No? Jo, kdyby tady byl pan primář, sebral by se a obejel by všecky tvé příbuzné. Některé děti se tady ani neohřály. A ta holka, ta Martinova matka, nebydlí moc daleko. Je jí 18. No? Třeba prožila nějaké hrozné období. Mám já právo zasahovat do jejího života? Já vím, sestro Karásková, že je to strašné. A přece po mně nechcete, abych na tu matku vyzrazovala její tajemství. Buď to s tím její rodiče souhlasí, anebo to zatajila. A konec konců, Lukáškovi jeho matka ublížila možná víc tím, že si ho na začátku nechala. No jo. Sestro, Martin půjde na jedničku. No a tohle právě primář riskoval. Vždycky našel nějaký způsob. Když nepřesvědčil matku, objevil nějaké příbuzné, kteří měli pochopení, a matka mezi tím dostala rozum. I u adoptivních rodičů se nespokojil, jenom slejstry, musel o nich vědět své, mít na ně svůj názor. Martin tady bude čekat rok, až si to matka rozmyslí a... A první rok v životě dítěte je nejdůležitější. Mně to snad nemusíte vykládat. Já zkrátka nejsem jako pan primář. Taky si s tím nadělal problémy. Ale pomohl lidem. Já vás chápu, paní doktorko, třeba to tady pro vás není zajímavá práce. Nezlobte se, ale když člověk nedělá víc, než je jeho povinnost, tak to je jako kdyby tady... To je jako kdyby tady nebyl, že? Tak proč se za těmi příbuznými nerozjedete vy? Se mnou se nikdo nebude bavit. Vy jste teď hlava celého našeho zařízení. I když byste neuspěla, museli vás aspoň vyslechnout. Já vím, nesluší se, abych vás poučovala. Já teď s vámi mluvím spíš jako ženská v letech, která už hodně viděla. Možná, že jste měla šťastné dětství, že se tady do toho všeho neumíte vžít, paní doktorko. Myslíte? Pan primář, ten měl šťastné dětství. To nevím. Možná, ale potom si užil svoje. Umřela mu žena, kterou měl rád. Ale to je něco jiného. On tady má svůj domek, má svoje kamarády. A ty děti pro něj znamenají všechno. Pro ty dělá i to, co nemusí, že? Jo. Láska někudy ven musí. Já vím, vy jste mladá, jste sama na vesnici, kde nikoho neznáte, jste hezká. Co pak já vím, jak vás to tady bude dlouho bavit? Já nevím přesně, jak to myslíte, ale ujišťuju vás, že jsem sem nešla. Z bezradnosti. Ani z nedostatku příležitosti pracovat někde jinde. A na takovéhle prostředí, paní vrchní, já jsem zvyklá. Vyrostla jsem v přesně takovém zařízení, jako je tohle, a pak v mnoha dalších a dalších. Promiňte, já jsem to nevěděla. Ale na tom přece nic není. Kdybych se za to styděla, tak o tom nebudu mluvit. Ale jak jste mohla vystudovat? Asi jsem na to měla hlavu. Taky jsem byla pilná. Nejdřív mi vadilo, že mě okolí lituje, později jsem se z toho naučila těžit. No a samozřejmě našli se lidé, kteří mi pomohli.
Paní doktorko, k večeři je krupičná kaše, ale Marie tam má na zítra pěkné hovězí. Nechcete si dát tatarský biftek? Víte, ona moje holka, ona je tak stará jako vy. To má strašně ráda, tak jsem si myslela, že bych vám nechala. To je od vás, milá. Ale děkuji. Chci to, co ostatní. Já přece taky dělám jenom to, co musím. No, jak chcete. Ale nemyslete si, já jsem vás nechtěla litovat. To byste mi moc křivdil. Co na tom záleží, jestli někoho mám? Já jsem se tě taky nikdy neptala, i když jsem věděla svoje. To je pravda, neptala. Jenomže já se s tebou nikdy rozvádět nechtěl. A v tom je ten rozdíl. Já bych se s tebou ráda dohodla rozumně. To pro mě znamená po dobrým. Možná někoho mám. Ale ten pravý důvod je, že mě tenhle ten život dvou cizinců unavuje. Uklízený byt, plná lednice, diskrétní mlčení, vlídné vyřizování telefonních vzkazů. To je asi tak všechno, na co mě potřebuješ. Já sama jako kdybych neexistovala. A co Honzík? Honzovi je 9, lecos už chápe. Ostatně nezapomínej, že já ho chtěla víc než ty. Prosím tě, to se stává často. Já jsem nechtěl děti jako takové, ale Honzíka mám přece rád. Uvažuj trochu, prosím tě. Uvažuju. Dokonce si myslím, že takhle z tebe bude mít víc. Teď ho zahlídneš občas po večerech, někdy po sobotách, po nedělích, když to tak spočítám, no, takový týden o prázdninách. S Honzou se můžeš vidět, kdykoliv se ti zachce. Se mnou to by ses rozvedla klidně. Celý vtip je v tom, že ty se nechceš rozvádět se svými věcmi. Taky jsem se na to viděla, ne? No, to nikdo nepopírá. Ovšem, zákon je zákon. Já jsem si nikdy nehrála na paní doktorovou. A i když vydělává mnohem méně než ty, tak hodně času mi vzalo tvoje pohodlí a domácnost vůbec. Já si myslím, že ti nic dlužna nezůstanu. Vezmu si dobrého advokáta a vyjdeš z toho moc špatně. Advokáta si můžu vzít taky. To tě nenapadlo? Ostatně, jak tě znám, tak z toho vyjdu špatně tak jako tak. Prosím tě, to se nemůžeme dohodnout bez tahanic. Asi ne. Tebe bude mrzet i rozbitý hrnec nebo lžíce na boty. Copak nechápeš, že potřebuju změnit život a ne získat tvůj majetek? Ale to taky znám ženské. O tom si mě nenechával nikdy na pochybách. Na hádky si ale zajdi za nějakou jinou. Nezlobte se, sestro Karásková, že vás zdržuju, ale nevíte náhodou, kde je Vávra? Ne. Potřebovala bych s ním mluvit. Není to poprvé. A tak mě napadlo, jestli on ten náš ústavní nákladáček, který máme na nákupy, nepoužívá hlavně pro sebe. Ale to ne. Vávra má možná chyby, ale jinak je to starý dobrák. Na pana primáře se nikdy nic nedovolil. Já přece vím, že nejsem tak schopná jako pan primář. To jsem neřekla. Pan primář má jenom víc zkušeností, to je celé. Vy jste mladá, nejste tady dlouho, náhlá změna může personál svádět k ludračení, to je pravda. Tak se budu muset postarat, aby to svádět přestalo. A s Vávrou si promluvím. Jak myslíte? Ale Vávra je dobrý správce a lidí je nedostatek. Jestli proti němu něco nemáte, je lepší nechat ho na pokoji. Já ho přece nechci z ničeho obvinovat. Ale například teď má tady být a není. Že nejsme továrna s píchačkami ještě neznamená, že to je holubník. No, on asi šel Vávra vyprovodit Honzíka k autobusu, kde si ho přebere Vávrová. On má tak malého syna? Ne. No našeho Honzíka, Jandu, bývá často u Vávru přes sobotu a neděli. A co infekce, sestro Karásková? No, tak to je riziko. Ale tu sem přece dospělí mohou zanést taky, ne? Tohle je zařízení pro zdravé děti. Tady by se měly povolovat věci, které jsou jinde třeba nepřípustné.
Prosím vás, ty naše děti ani nevědí, že čaj se dá osladit kostkou cukru. U nás ho dostávají z velkých žberů rovnou do hrníčku. Já vím. Tahle zařízení mají pro lidskou duši nepatřičné rozměry. Ale ohlásit se mi to snad mohlo, ne? No, to je moje chyba. Vávru to ani nenapadlo, primář to povoloval, bylo to zavedené. Paní doktorko, nezakazujte to. Ono to těm dětem dělá opravdu dobře. A proč bych to já měla zakazovat? To je Vávrova ochota, jeho volný čas. A když dovolíte, je to spíš chyba pana primáře než vaše. Mohl mi to říct, když jsem nastupoval. Ne, ne, to ne. Já jsem vás měla požádat o souhlas. A vy si taky berete děti domů, nebo to dělá jen Vávra? Já? No taky. Někdy třeba i ve všední den, když mám náhradní volno, ostatní to dělají taky. A Lukáš? Toho si taky někdo bere? Ne. S Lukáškem to nikdo z nás neumí. Já vím, kdo bydlí v tom křoví, kam se díváš. Tam bydlí velký růžový králík. Škoda, že si s tebou nemůžu házet míčem. Můj míč se jmenuje Pepa. Ten velký růžový králík, co bydlí v tom křoví, nosí hodným dětem hračky. Tak, teď si nemám s kým hrát, Pepa mi utek. Děkuju, Lukáši. Moc si mi pomohl, už si mám s kým hrát. Dále. Ne. Pojďte dál, paní Karásková, já tady Lukáškovi něco povídám. Paní doktorko, máte tu návštěvu, je v kanceláři. Přijdu za chvíli. Teď je u mě na návštěvě Lukáš, viď? Lukáš. Ten velký černý pták se žlutým zobákem, to je kamarád velkého růžového králíka. Chodím k ním na návštěvu. Jestli chceš, můžeš jít někdy se mnou. Možná, že ti dá králík. Jirko. Ty jsi přece přijel. Tak tady tě mám. Už se nezlobíš? Mně už to přešlo. Já jsem ti v té BBHce zapomněla říct, že nastupuji druhý den. No ale mohla jsi nechat alespoň zkaz na klinice, ne? Mohla a nemohla. Já jsem byla hrdá. A uražena. No, to se ti povedlo. Já tě hledal jako pitomec. Nepovedlo. Mě to pak mrzelo, já nevydržím nikdo hostek. Já vím. Ale či mi řekni, jak to tady jde? Ale docela jo. Já teď dělám primářku. To zní, co? No, no zní. Ale medicína to není, to mi nemluvíš. A že je to tady zlámaná lhota, no to vidím sám. Možná. Ale tyhle děti jsou pro mě zajímavější než ty na klinice. Psala jsem ti. Uplynul víc než měsíc a ty nic. Tak jsem si řekla, že je to možná pro tebe řešení. Říkáš to až nějak moc veselým tónem. Ne, moc veselo mi z toho nebylo. No a já měl pocit, že utíkáš hlavně přede mnou. A stále jsem čekal, kdy se objevíš. Ale to by přece nešlo, když už jsem byla tady. Pak neodpověděl jsi mi na ten dopis. No, já byl taky uražený. Ale pak si mi začala scházet. A tak jsem se rozhodl, že se rozvedu. Rozvedeš? Jirko.
To jsem ti opravdu tolik scházela? To bych tady asi neseděl, ne. Nejdřív musíme vyměnit byt. Jestli si Eva představovala, že odejdu jenom tak, je na omyl. No, spíš jsi musel představovat něco ty, když jsi s tím začal, ne? Tak to víš, tak člověk si představuje lecos a pak je to jinak. Ale s dobrým advokátem to nebude katastrofa. A když tomu přidáme tvoji garsonku, tak máme naději na krásný byt. A ona, Eva, se nechce dohodnout? A tak s tím si měli starosti, já už si s tím poradím. Takové věci se nemůžou nechat náhodě, víš? No rozvod ještě neznamená, že mi vezme ty nejmilejší věci. Jsi vlastně jediný člověk, kterého mám, u mě to bohužel platí doslova. My jsme v jednom ústavě měli sklep, kterýho se každý bál. Já, to mi bylo 6, jsem se samozřejmě bála stejně jako ostatní. Ale jednou jsem se rozhodla a šla jsem tam sama, dobrovolně. Pomalu jsem celý sklep prošla, i když mě to stálo přemáhání. Bylo to nepříjemné, ale sklep mě přestal děsit. Něco podobného jsem se rozhodla udělat teď s naším vztahem, se svým dětstvím, se svou prací, zkrátka se vším. To je teď už zbytečné, ne? Já si nejsem tak jistá. A ve chvíli, kdy se kvůli tobě rozvádím, by si snad jistá být mohla. Jirko, přece tím, že ty se rozvedeš, nepoznám já líp sama sebe, nepřestanu mít problémy. Pochop, já jsem trochu překvapená. Mě nikdy... No, a je tady taky Honzík. A tak o tom mi teď radši nemluv. Já se těším na tebe. Starosti počkají. No a pokud jde o Honzíka, tak toho budu moci vidět, kdy se mi zachce. Ale tady přece nejde o to, co se zachce tobě. A taky se mi zdá, že je každému dost jedno, co se chce mně. Ale kdo chce kam, pomozme mu tam. To je na mě? Ale kde? Ty se musíš co nejdřív vrátit. To je hlavní. Ale já jsem přece teď tady. A do návratu primáře tady dokonce být musím. Ale musíš. Nic nemusíš. Přece nemůžu utíkat, sotva jsem přišla. Ale můžeš. Se mnou ano. Já té tvé psychiatrii stejně nevěřím. A ty na to jednou přijdeš sama. Možná. Ale musím na to přijít opravdu já sama. Ty seš ale tvrdohlava. A to možná jsem. To máš asi pravdu. I když jen málo kdy. Prosím vás, až budete mít noční, paní doktorka by ráda, abyste jí hlásili, jak často Lukáš plaká. Jenže on pláče potichu, tak jak často tam máme chodit, paní vrchní? No, když jsem tam, tak se podívám a zapíšu to, abych nezapomněla. No, to zní o chlup rozumnějc, než co nám říkala ona. Ale považte, paní vrchní, že prý nemáme nemluvňata při přebalování litovat, že je máma nechce. Že prý jim tím ubližujem. No. Asi v tom jejím nalezinci taky nelitovali. No, to se vám teda, Jano, nepovedlo. Jak víte, kde paní doktorka vyrůstala? Přece má svůj kádrový materiál, jako všichni. Jo? A vy jste asi kádrová. A i kdyby, vy máte vědět nejlíp, že o tomhle se nemluví. A buďte ráda, že netrvám na tom, abyste mi řekla, od koho to máte. Doporučovala bych vám, dámy, abyste poslouchali s nastráženýma ušima, co vám tahle paní doktorka říká. Ona rozumí své práci jako málo kdo. Ta otočila, co? Jenže já to řekla opravdu blbě. Dále?
to jste vy. Pojďte dál, dobrý den. Dobrý den, přeju. Nikde nikdo, tak jsem si řekl, že zaklepu tady. Taky jsem tu na začátku bydlel. Já vás ale ruším, co? Ne, já do toho dneska nějak tupě koukám. A koukám, že to s tou psychiatrií vedete vážně. A to jo, to já už od studií. Jenže jsem si myslela, že na to tady budu mít víc času. Co pak, něco neklape? Tady to jde. S paní Karáskovou už je to dobré. Trochu to zkouším s Lukášem. No, moc veselo mi není. Možná moc študujete. A taky mít jako jedinou společnost sestru Karáskovou a Vávru, to přece jenom nestačí. Ale tady je pěkná krajina, stojí za prozkoumání. A je tady jezdecký oddíl, dá se tu chodit na ryby. Já vlastně asi nejsem městský člověk, co? I když původně z města jsem. Já tady vykládám blbosti. Já vlastně ani nevím, odkud jsem, vidíte to. Na tom nezáleží. Důležité je, kde se cítíte šťastnější. Ten jezdecký oddíl, kdybyste tam chtěla náhodou... No, jízda na koni dělá znamenitou náladu. Ale já jsem na koni nikdy nejezdila, já nemám ani boty, nic. Já jsem cestou koupil takovou zajímavou lahvičku. Chcete se napít? A vlastně proč ne? No. Na koně. Tak, na koně. No, ta kořalka je taky nějaká legrační, nejenom ta flaška, co? Pane, mě chutná. A vy jezdíte dobře na koni? Ale ne, dobře ne, ale jezdil jsem dlouho. No, a já se před váma znemožním, že? Prosím vás, vy se to naučíte jedna, dvě. Samota se nesmí přehánět. Já jsem nikdy nechtěl být sám, pak jsem musel a nakonec jsem ve své samotě našel i zalíbení. Já předpokládám, že vám to někdo řekl, že mi před pár lety zemřela žena. Já vám vlastně závidím. Vy mě? Vy nemáte vůbec komu co závidět, spíš naopak, víte. Ale já vám opravdu závidím. Především tu vaši víru. A možná i to zalíbení v samotě. No, víděra. No, vy možná ani nevíte, že ji máte. Já vás znám hrozně málo, ale co pak byste bez víry v sebe a v to, co chcete dělat, mohla jít třeba sem? A samota... Tu si člověk oblíbí tehdy, když se jí může kdykoliv vzdát. Teprve pak si začne, jak se patří, vážit. To, co vy pokládáte za samotu, je vlastně dobrovolné vězení. Ale ty... Ta vůbec. Vemte si kecky, kalhoty a jdeme jezdit. Ale co kalhoty? Jsme na vesnici, drahá kolegyně, stačí roztrhané tepláky. Pojďte. Tak, paní doktorko, ten zlej Vávra sehnal tesaře, opraví besídku v zahradě. Děti do ní tak rádi lezou. Aspoň něco. Kam šlápnu, tam díra. Ani vydindat novou pračku od ředitelství nedokážu. Ne, že by to zamítli, ale taky neřekli konkrétní termín. A to se nějak zařídí. Jenom nesmíte být netrpělivá. Ale co s trpělivostí? Děti přibývá plen taky. No co pak to můžeme posílat do normální prádelny? Já moc dobře vím, jak to tam s infekcema chodí. To ty pleny radši budu vařit sama, v kotli. S Lukáškovou matkou taky není velká naděje. Kdy nám naposled psala? Asi před měsícem. A kdy za ním naposled byla?
No, to je dost dlouho. Asi tak měsíc předtím, než jste nastoupila. Až se objeví, já jí napovídám, že Lukášek je méně cený. Ale vy si to nemyslíte. Já? Právě naopak. Jenže v duši má díru a to mu udělala ona. Každá její návštěva mu víc ublíží, než pomůže. Jenže tohle se nedá dát k soudu a Lukáška jí vzít. Ale co? Klidně jí to řekněte, no. Je to ani taková lež není, pro ní třeba méně cený je. Já jen tak plácám. V medicíně se dá lhát jen výjimečně, a to ještě ze soucitu. Je to všechno marné. Jak to říkal pan primář, jít na povoden s kýblem. A co Lukášek, má vás rád. Vy jediná na něj platíte. Stejně zatím nepromluvil. Už jsem myslela, že to půjde zas nic. A to je jedno dítě. Co ty ostatní, když mluví? No tak. Máte špatnou náladu, dáte si kafe? Dala bych si. A mohli by oblíct Lukáše. Půjdeme spolu za velkým růžovým králíkem. Máme to oba zapotřebí. Lukášku, kde jsi byl? Velký růžový králík nebyl doma. Ale že byl Lukáš hodný, dal mu dárek. Aha, no ale zmeškali jste svačinu. To nevadí. Marie vám schová lívance. Tak co? Půjdeš se mnou na lívance? Ale, paní doktorko, máte tu návštěvu. Přijel za vámi ten váš pan doktor. Vyříkte prosím vás panu doktorovi, že přijdu za chvíli. Ano. No, to je lahůdek a šampaňské. Kdybychom jeli do města, tak ses nemohl ani napít. No, vidíš. A ty mě necháváš čekat kvůli nějakému zaostalému klukovi. Jenom aby ten tvůj zájem o dětskou psychiatrii nebyla docela normální kompenzace mateřských pudů. Lukášek je nešťastný, ne zaostalý. Mateřské pudy. To já vím. Jsem přece normální ženská, tak proč ne? Za chvíli má odejít a já bych byla docela ráda, kdyby začal aspoň trochu komunikovat. Máš možná pravdu. To je jen jedno dítě a výsledky malé. Dnes na mě padla beznaděj. No, na klinice. Tam vidíš, jak se ti děti uzdravují před očima. No, no, no. Taky se někdy neuzdravují, všechno má svoje. No, dobře, dobře. Ale pěkně jsi se vytahovala, že jsi primářka. Já jsem přece neřekla na jak dlouho. A hlavně já o šéfování nestála. Docela bych byla ráda, kdyby se už vrátil. Co to zase povídáš? Přece tady po návratu toho bláznivého primáře už nebudeš. Dokud není zpátky, nemá cenu o tom uvažovat. Ale jak to? Teď ještě můžeš dát výpověď, kdy se ti zachce. Pak už musíš dávat výpověď až za půl roku. Je ti to jasné? Ano, to mi jasné je. Hedviko, jako kdyby nebylo dost na tom, že si teď, co se tluču po advokátech a vedu nekonečné debaty s Evou, nemám ani komu postěžovat. Vždyť to dělám kvůli tobě. Jsi si tím tak jistý? Kvůli komu, prosím tě.
To by zkoukala, jak mě Eva prohání. No to ještě bude litovat. Začal s tím přece ty, ne? Tak proč bude? No protože nemá rozum. Docela bych byla ráda, kdyby s tím začala ona. No dovol. No co jí se mnou scházelo? To já nemůžu vědět. A nemusel bys tolik zdůrazňovat, že je to kvůli mně. Mě to za stolik nelichotí. Je tady přece Honzik. I když já možná s mým dětstvím rodinu poněkud přeceňuju. Teď už je to jedno. Rozvod je rozjetý. Radši mi řekni, kdy se má vrátit ten primář. To já přesně nevím. Proč jsi říkal, že je bláznivý? Ty o něm něco víš? Ne, nevím. Ale řekl bych, že je spíš hloupý. Když bere úplatky a nechá se přitom nachytat. Ale on úplatek určitě nevzal. Ale prosím tě, to radši vypráví těm svým sirotkům. Říkal jsi přece, že o něm nic nevíš, ne? Jestli za to nic nevzal, tak pak už vůbec nemám slov. No hlavně nevím, proč se mám o něm bavit. Zajímá mě jenom potud, že jeho návrat uvolní tebe, jinak je milostejný. No já si stejně myslím, že bys měla dát výpověď bez ohledu na jeho návrat. No, 3 měsíce uplynou, ty jsi schopna to prošvihnout a ještě se tomu divit. Jirko, co pak člověk v takové situaci počítá všechno na týdny? Po 6 letech by se přece dalo vydržet i půl roku, kdyby na to přišlo, ne? Hedviko, buď trošičku praktická. Něco se musí udělat s bydlením. A na to tam musíš být teď, a ne za půl roku. Rejdit sem tam jako pomatená myš. Hedviko, s tebou opravdu není kloudná řeč. Jako kdybys mě tu nemilou situaci přála. To ti mám donekonečna opakovat, že tě potřebuju. A nebo ty chceš, abych ti to opakoval, co? Ano. Konečně mě někdo potřebuje. Kvůli byt. Je to právě tak tvoje bydlení jako moje. To je pravda. Ale, Jirko, známe se 6 let a ve chvíli, kdy já udělám svoje první rozhodnutí, zase honem, honem všechno zpátky. Co kdybych já v klidu počkala na návrat primáře, ty se mezi tím rozved, všechno si trochu promyslel a pak by se vidělo. Co se má vidět pro pána? Ale kam půjdu tak narychlo? To nech na mě. Když se vezmeme, je to teprve jasné. Promiň. Kdybych já tohle slyšela, když jsem byla opuštěná holka na kolejích, praskla bych štěstí. Tak to slyšíš teď. Nic jsme nezmeškali a nic se nedá uspěchat. No, právě. Záznamy o tom, jestli Lukáš v noci bláček? Mám, já si to pamatuju. Poslední 3 dny ne, ale včera ano, předtím snad jednou. Podívám se na přesné datum. To bych ráda. Řekla bych, že to bylo 13. A proč myslíte? Může to souviset s Jirkovými, tedy s návštěvami pana doktora. Uh-huh. No nic, na čas se Lukáš přestěhuje ke mně do pokoje. Studovat můžu v kanceláři. On je sám, já taky, tak to půjde dohromady. Co to povídáte, paní doktorko? Jirko, já odtud tak rychle odejít asi přece jenom nechci. Já nechci utíkat při prvním návalu bez naděje. A je tady taky to dítě, ten Lukáš. Je to můj první pokus a já ho chci dovést do konce. Připadala bych si nezodpovědná. A je to teď pro mě opravdu mnohem důležitější, než rychle vyřešené bydlení.
Hedviko, ty si tady obnovuješ trauma z dětství. Nebo máš prostě důvody, které mi nechceš říct? Nemám. Člověku může udělat dobře, když si zaplave v bazénu, kde kdysi polikal andělíčky. Copak tobě je opravdu jedno, že tě teď potřebuju víc než ten kluk? Není. A hlavně se to nedá srovnávat. Já se z toho zblázním. Když to chceš slyšet tady opravdu jasně, tak já se prostě bojím. Bojím se najednou všeho nechat vletět po hlavě do společného života, o kterém ty jsi vždycky tvrdil, že kazí vztahy. I jiných věcí jsem se lekla. Říkáš, že si zařídíme život podle svého. A už na začátku jsem to já, kdo se musí podřizovat tvému rozhodnutí. Možná, že je praktické, ale pro tebe. Hedviko, ty jsi možná tím rozvodem zaskočená. Ale doufám, že si nemyslíš, že tě budu prosit do nekonečna. Jenom tak pro tvou satisfakci. Ne. To si opravdu nemyslím. Hedviko. Nikdy jsme se spolu nenudili. Viděli jsme spoustu věcí. Rozuměli jsme si. A ty to teď všecko schazuješ. Najednou studeně rozumíš. Ale já nic neschazuju, já jenom nechci ukvapeně jednat. A co je to za rozmary? Tak pojď se konečně jasně domluvit. Až se vrátí primář, pošleš mi telegram, mezi tím dáš výpověď. Teď je to jednoduché. Není. Řekla jsem, že tohle nechci. No tak můžeš být spokojená. Dohnal jsi mě k rozvodu a teď se ke mně točí zády. No. Co jsem taky mohl čekat od takové... No, jen to řekni. Od takové holky z Nalezince. K ničemu jsem tě nedohnala a ty to moc dobře víš, že se nestydíš takhle. To jsi řekla ty, ne já, o tom Nalezinci. Teď. Předtím. Rozdáváš almužny a ještě je to z cizího. Hedviko. Šel hodným dětem pro hračky. Když ti tady nechal malýho králíka, no, tak bys ho měl nakrmit. Umí to s těma dětma. To je pravda. Já nevím, co Lukáškovi vykládá. Mají mezi sebou pořád jakési tajnosti. Taky tím chudák prošla. Já jsem to ze začátku nevěděla, vy ano? No hned ne, ale dověděl jsem se to. A stejně jsem ráda, že jste zpátky. A paní doktorka asi taky. Často do noci studuje. Já si myslím, že to přece jenom bylo na ní moc. To víte, je to mladá ženská. Vítám vás. Dnes je slavný den. Kolikátého je? 25. Tak se musí zapsat, že dnes Lukáš poprvé promluvil. Vážně? No to vám opravdu gratuluju. Děkuju. No co řekl Hedvika? Ne, naštěstí ne, řekl Králík.
Tedy něco jako kálík. No a proč říkáte naštěstí ne Hedvika? No, bude pro něj lepší, když se upne na králíka, než na mě. On potřeboval získat pocit jedinečnosti a já jsem se mu ho snažila dát. Ještě, že mi neřekl mámo, to bych měla pocit, že jsem ho popletla úplně. A to bych nerada, když uvážíme, že už tady zase tak dlouho nebude. A to stejně jenom tak teoretizuju, ještě není vyhráno. No dovolte, že vám není hama takhle mluvit, Hedviko. Dobré jítro. Dobré jítro. Co ta nová pračka? Jestli na vás koukají přes prsty, tak nebude a nebude. Ale co pak tohle, to já už nějak zařídím. Mě by spíš zajímalo, co vy? Na jízdárně jsme spolu nebyli, nic o vás nevím. Co já? Ujasnila jsem si a taky pokazila, co se dalo. No a tady. Pocit marnosti mě připadá pořád, ne, že ne? A co Lukáš, to není nic. To víte, radost mi to udělal. Ale je to jenom jeden chlapeček, co ti ostatní? Někdy se mi zdá, že nejdu na povodeň s kýblem, ale s takhle malinkatým náprstkem. Ale kdepak, to už vypadá na pořádný škopek. To může být náhoda. Měli jsme k sobě s Lukáškem blízko. Já to znám. Nejhorší je to čekání na rodiče. Jak já jsem záviděla dětem, za kterýma někdo přišel. Dneska samozřejmě vím, že je lepší být znalezince, než mít rodiče jako Lukáš. Prostudovala jsem kvůli němu spoustu literatury a nakonec jsem na to šla stejně instinktem. Nebo citem, chcete-li. No. A instinkt, to je to, co odlišuje průměrného doktora od dobrého. Takže? Ano. Aha. My asi spolu máme jít nakrmit velkého růžového králíka, viď? No, růžového králíka, toho bych taky jednou šel rád nakrmit. Kde se to tady vzalo? No, a z nemilovaného kachňátka je pěkná a chytrá doktorka. Se to krásně poslouchá. A z kachně to je přece zase vždycky jenom kachna, ne?
pěkně oplácaná na týhle fotce, řekl. No děsně. Stejně vypadá to jako nádherná dovolená, co kolem toho bylo nervu. Co naděláme? Já se vždycky musím nějak přizpůsobovat. Ale kachničko, víš dobře, že to jinak nešlo. Člověk si má pamatovat jenom to hezké a toho bylo hodně. A ještě bude. Já si dneska nedám zkazit radost. Víš, co je tohle za kousek? Šlikovský tolar. Stejně ti tohle konička závidí. Co lidi ho musel mít v ruce? Jak je starý? Tak tenhle tolar začal razit páni Šlikové v Jáchymově v roce 1519. Razil se potom ještě dlouho. Vidíš, tady je český lev. A tady znak Šliků a obraz svatého Jáchyma. Tohle vlastně musíš vidět do každé mince. I krále, který panoval. Co si za to lidi mohli tehdy koupit? No tak, o kupní hodnotu minci v době, kdy se používali, já se nezajímám. Ale jsou takový sběratelé. Pro mě je důležité, jakou má hodnotu dneska, víš? Ale stejně bych chtěla vědět, jestli za to mohli dostat pecen chleba nebo krávu. Tak něco mezi tím. Ale to se dá zjistit, kdyby si to chtěla vědět. Ale víš, za kolik jsem ho koupil? O tom přeci já nemůžu mít ani ponětí. Chtěli za něj 1200 a mně se to podařilo usmluvat na 8. Tak tohle já neumím. Někde mám na sebe vztek, mě by asi každý okrop. A to by ses naučila. A víš, jakou má doopravdy hodnotu? To říkám, že nemám ani ponětí. Tak hádej. No, no řekni. Když chtěli 1200, tak asi těch 12. A-a. No tak co já vím, tak trochu nadsadili. No. 1000 korun. 6000. A co to bylo za lidi? Já to já nevím, já jsem tam měl na inzerát, takový starý manželé. A byli bohatí? Jako jestli měli spoustu věcí v bytě a tak? Ale kde pak, takový kutlok s odřenou kredenci. Asi to po někom měli a netušili, o co jde. Tak to si jim ale mohl dát víc. No dobor, to je přece princip, to dělá každý sběratel. Já jim dám víc a začnu uvažovat proč a vyfoukne mi to někdo jiný, to dá rozumné. Tak to si aspoň nemusel smlouvat, to je zprostěrna. Měl byste tohle zapotřebí? Já asi ne, ale Markétka a její noví rodiče taky. No víte nejlíp, jak zoufale někoho potřebovala. Oni taky nebyli případ, se kterým se tady setkáváme běžně. Podle pořadníků by přišli na řadu bůh ví kdy. K tomu přičtěte, že Markétka je cikánská holčička, kdepak. To by normální cestou dobře nedopadlo. Myslel jsem na to moc a moc, zkoumal jsem to ze všech stran. A pro mě je důležité, že to dobře dopadlo. Markétka má rodiče, kteří mají rádi. Ale to já vím. Jenomže vy jste pomohl třem lidem a kdo teď pomůže vám? A to nechci myslet na to, kdo sem teď nastoupí. No co, co? Lékař s příslušnou kvalifikací. Jo. Jaký bude, to uvidíte. Já se přece vrátím. A co když ne? Budou to přece ještě vyšetřovat. Když člověk poruší předpisy, musí počítat s následky. Věděl jsem od začátku, co riskuju, nebudu teď přece nad sebou lomit rukama. Mám přesně, co mi patří. Ale ne, nemáte. Taková špinavost podezřívat vás, zrovna vás, že jste Markétku dal někomu za peníze. Prodal. Že jim není hamba na to vůbec pomyslet. Lidi nejsou zvyklí, že někdo někomu pomůže jen tak, pro nic za nic. Když jde o lidi, kteří svou práci berou zodpovědně, tak to dokonce vyšetřit musí. No to víte, že mi takové podezření nelichotí, ale jejich povinnost to je, nedá se nic dělat. Taková energická, důkladná osoba, jako jste vy, kdybyste mě neznala. Saďte se, že byste si to podezření připustila taky.
Ale pane... Jak byste to koukala vyšetřit, kdybyste byla na jejich místě, hm? No, možná, že máte pravdu, ale... jenom, aby vás někdo ze vzteku nechtěl do něčeho namočit. Ale paní Karásková, to už jsou opravdu fantazie. To by mě musel mít do čeho máčet, ne? Pane primáři, co vy jste to za člověka? No ale, co bych povídala? Podívejme. Tak já jsem zamluvil stůl, aby nás nezaskočila nějaká náhodička. A madam Župánku si rovná knihy. No jo, to jo. Leto nakonec může počkat. Já se oblíknu. No kvůli mě nemusíš. Jestli chceš jít radši v Županu, no tak klidně. Garantuju ti, že by si toho stejně nikdo ani nevšiml. Ale já se převlíknu kvůli tobě. To chválím. Co? To vyřazování těch knih, vidím, že si konečně dostala rozum. Já přece rozum nikdy dostat nemůžu. No naštěstí. Ale že vyhazuješ ven tu dětskou psychiatrii, to mě přece jenom těší. Jak bych mohla? To totiž... to má jiný důvod. A jaký pro pána? Zkrátka jiný. To si můžeme říct po večeři. Já bych to radši slyšel hned. Při večeři se můžeme bavit o legračnějších nebo rozumnějších věcech, kdyby bylo podle mého. No úplně opačný. A co to znamená? Přijdeme pozdě. Ale neboj, já se vším počítám. I s tím, že krásná žena se může oblékat poněkud dlouho. Zvlášť, když ji pozve na večeři milovaný muž. A co tomu říká? Milovaný muž? Perfektní. A jak je to s tímhle? Tak už pojď, najíme se. Dáme si trošku vína a já ti pak vyložím svůj smělý plán. Ne, já to chci slyšet teď. No nechci mi dotrávenou večeři. Aha, tak to je pravda. Tak často zase na večeři nechodíme, že? A dnes večeříme za peníze usmlouvané na penzistech a v čase vyšetřeném bůhvinačem. Tak když to chceš teda slyšet, rozhodla jsem se, že to místo vezmu. A ty knihy si beru sebou. Já blbec. A co já jsem se nastaral, abych tě dostal na velkou kliniku, kde se můžeš něčemu naučit? Tehdy jsi říkal, že na dětskou to tak těžké není. Já jsem řekl, že je to snazší než na chirurgii. A k nám bych tě byl taky dostal. A od začátku jsem tě mohl něčemu naučit. Jenom, že to bylo odehřívat a tvoje pitomá uměněnost. Hedviko, já jsem ti řekl mnohokrát, co můžeš a co nemůžeš. Snažil jsem se ti radit, neposlechla jsi mě. Tebe pálí už i dobré místo na velké klinice? A nepálí. Ale tady se můžu víc naučit, to prostředí mě zajímá. Já si svádím k vychování. Ale nemůžeš mi pořád organizovat život. Já už od studií vím, že tu dětskou psychiatrii dělat chci. Chci, mě to prostředí zajímá, basta. Hedviko, při tvém talentu můžeš úspěšně dělat kdeco. Jenom právě tu dětskou psychiatrii, ne? Věř mi. A navíc, uvědom si, že tohle pole u nás ovládli psychologové. Já můžu být výjimka. Jo, výjimka. Výjimka, která se dá zahrabat na zapadákově. Štěstí nemusí klést jen na klinikách velkých měst. Ty si o tom myslíš svoje, já mám na to jiný názor. Uvažuj trochu, prosím tě. Teď ani nevíš, do čeho jdeš. Je tam hezká krajina, mám kde bydlet, to stačí. Je to stačí, jo? A co já? No tohle všechno jsme přece už dávno probrali. No já jsem myslel, že jsi to pochopil. To jsi probral ty.
Já v tom hrála jen roli toho blázna, za kterýho musí rozhodovat někdo jiný. Co pak za mnou nemůžeš jezdit? Nebo já sem, budeme si vzácnější. No, tak děkuju ti pěkně. A nevíš, kde vezmu na takové výlety čas? Tak je to. Nejprve tvoje pohodlíčko a pak teprve to, co já chci dělat. Mluvíš jako pitomec. Tenhle nápad půl z hlavy, nebo... Nebo co? No můžeš třikrát hádat. No prostě mě neuvidíš, no. Neuvidím. Ty mluvíš jako hysterická ženská. Tak abys věděl, tady mě uvolnili a já jsem to místo už vzala. Já blbec. A co já jsem se nastaral, abys nemusela na venkov? Mám přece po atestaci, můžu si dělat, co chci. Co je to za logiku? To je uvažování husy. Všechno je logika husy, co není podle tebe. Přece za mnou můžeš jezdit, jsi přece pánem svého času, nebo ne? Jak toho? Nejsem. Mám své povinnosti. A ty si to musíš laskavě uvědomit. Musím. I když ne laskavě. A v zapadákově si to uvědomovat nebudu muset. To je taky výhoda. Tebe asi nikdy nenapadlo, že mi už ledacos začíná lézt na nervy. Tak ne. Tyhle hádky já nesnesu. Máš na to celý večer, abys vzala rozum do hrsti a pustila tu blbost hlavy. Já tě na kolenou prosit nebudu. Jirko! Ano. Dobrý den. A doktorka Černá, že? Ano. Já jsem Komárek, dobrý den. Černá. Prosím, dovolíte? Děkuji. Vítám vás u nás. Ale jak asi víte, jde jenom o takové střídání stráží. Cigaretu? Ale já jsem sváteční kuřák. Já taky, ale no tak pro teď.